Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. Jako dalšího se mi podařilo odchytit youtubera, který si říká Koro.cz, a předávám mu slovo. Takže se nám představ. Já jsem Koro.cz, vlastně na youtubeovou tvorbu nedělám jenom vlogy, který mám taky krátký, ale spíše se zaměřuju na taky ty tvůrčí činnosti, jako jsou animace, malování, zrychlení vlastně malování v počítači a vyrábění i vlastně takových cosplayových věcí od zbraní skrz masek. Čili taková ta okrajová záležitost, není to mainstream, no, moc není lidí to asi nezná. Tak mám 3 000 odběratelů zatím. Jasně, to je docela úspěšný, bych řekl, na to, že to není ten mainstream, no. Že jo. To, co děláš, to znamená ty cosplaye, to je čistě modelařina, nějaká tak, jak je by se to dalo říct. Vlastně, používám nejčastější materiál, vlastně polystyren. Kdy vezmu polystyren, vřežu ho nožem, oblepím izolepou papírem, přebarvím a vlastně vyrobím takovou maketu, prostě maketu. Funkční. Nebo ne funkční, prostě maketu, nějaký herní nebo seriálový, prostě nějaký zbraně nebo jasně. Věci. A pak teda ještě na kanále máš animace, které jak mám je vyrábíš? Mám ty animace, ty vlastně dělám pomocí programu od Adobe Flash. A vlastně pomocí tím jsem i pro Nejfejka třeba dělal, znáte to, Draw My Life, Draw My Future, Draw My YouTube Life, tak vlastně to byla moje práce. Čili ve Flash, ne Playeru, v Adobe Flash teda děláš animace. Dobře, co si myslíš o svém vývoji, to znamená, kam se chceš dostat, kde se vidíš třeba za rok, za dva, jak si to představuješ? Tvojí jakoby teda nejen YouTube kariéru, ale obecně, to znamená třeba škola, já nevím, koníčky. Tak vlastně dělám uměleckou školu, ve které taky vyrábíme ty věci, ale spíše tematicky ke škole, a po domácku si právě vyrábím taky to zbraně a natáčím je masky, zbraně a takhle, jak se dá vyrábět. A vlastně do budoucna máme vlastně od školy praxe, taky povinný, neplacený, tak ty budeme mít třeba v dílnách Národního divadla, tam se vlastně dělá to samé jenom do divadelní tvorby, takže vlastně jsem propojil to, co mě baví v osobním životě, tak bych mohl i třeba jednou mohl vlastně pracovat v dílnách Národního divadla. Čili vyrábíš v rámci své budoucí profese, no, je to možný. Jakoby kulisy nebo takový ty věci teda v tomhle případě pro divadlo. No. Takže to je zajímavý tohleto, no. To jako určitě není všední a určitě to nebude nuda, že jo? Doufám, že ne. Dobře, já ti děkuji za rozhovor a doufám, že se zase někdy příště uvidíme. Já taky. Čau. Tak jo, čau. Tak to, že to je jako propojený, to jsem ještě neviděl. Takový to chytrý. To jsou takový vynálezy. Akorát, že ono to laguje docela. Tak já doufám, že se vám rozhovory s youtubery a s Nejfejkem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Na shledanou a mějte se krásně.